No jistě. Zrcadlo. No jistě. To je přeci smysl současného politizujícího divadla. Nastavovat zrcadlo společnosti. A já vám nastavím zrcadlo. A jdu na to. A beru zrcadlo a nastavuju. A ještě to bude házet prasátka. Nastavuju vám zrcadlo. Nastavuju. To je štych úplně. Představení Ferdinande, sehrané v neděli 30. června pod širým nebem v Jurkovičových slunečních lázních, patřilo k jednomu z vrcholů už 10. ročníku multižánrového festivalu Luhovaný Vincent. Ten v posledních 4 červnových dnech nabídl v Luhačovicích na řadě míst bohatý program plný různých hudebních vystoupení, filmových projekcí, performancí nebo třeba zahájení unikátního projektu Zvuková mapa Luhačovic. Vynikající hra Ferdinande, v níž i v 35-stupňové výhni exceloval skvělý Michal Hába, přímo odkazuje na slavnou hru Václava Havla Audience, která se odehrává v pivovaru. Zejména pak, jak název napovídá, na její postavu Ferdinanda Vaňka, který diskutuje se zdejším sládkem. Žádný sládek. Ta pointa je, že audience byla dialog a tady je ta pointa, že to je monolog, protože Ferdinand Vaněk dnes, v dnešních podmínkách, se vlastně jakoby nepotká se svým sládkem, aby vedl ten dialog. Takže vede vlastně monolog ve veřejném prostoru a ten text já se snažím samozřejmě držet jakoby tam, kde to má cenu, tam, kde má smysl jako vlastně valit ten text dopředu a kde má vlastně nějakou podivnost v sobě, což dělá tu divadelnost. A pak jsou tam ty pasáže, které jsou úplně jako improvizované, kde vlastně záleží, jaký jsou lidi, jaký je místo a tak dále. A proto nakonec stojí. Takže zároveň to jako potřebuje takový specifický jazyk, založený na takový jako opakování a repetitivnosti, což vlastně je tak trochu právě citace toho Havla nebo té Havlovy audience. My jsme to už vlastně hráli venku, ale nikdy jsme to nehráli vlastně za plného slunečního světla, což teda premiéra ve slunečních lázni je asi úplně ideální, že to bude za plného slunka. Už jsme to hráli třeba na Letný, kde vyloženě korzou lidi a vlastně ono to samozřejmě chytne takový punc, takovýho toho trochu jsem jako nutnost vypořádat s tím okolím, který vlastně nějak tak jako to narušuje, což je vlastně fajn a tady myslím budeme spíš jako rádi, když jako neumřeme od toho slunce. No. Kromě Háby zahrála v rámci představení také kapela nazvaná Konzum Kokain Kapitalismus. Ovšem hlavní slovo měl samozřejmě monolog hlavního představitele. Naopak, co bylo pro nás ještě včera samozřejmostí, je dnes pro nás výjimečná a brzy kdo ví, bude nedostupný, nedostižný ideál. Václav Havel, dopis Gustávu Husákovi, konec citace v citaci, komentář jiného uživatele. Dechberoucí, smutný smajlík, srdíčko, modlící se Dalaj Lama. Mrazivě přesné! Ži, protože pravda a láska dnes, to není tak jednoduché, jako pravda a láska tehdy, protože dnes je pravda mnoha. Láska tekutá, což jsou mimochodem další pojmy o nedávno, bohužel, zesplého sociologa Baumana, co je potřeba dodat. Zároveň je tu využito odkazů na Havlovy eseje Moc bezmocných či Anatomie gegu. Na výsost současné představení tak vtipně otevřelo témata jako intelektuál v dnešním veřejném prostoru, osoba i odkaz Václava Havla, nebo postmoderní zmatení a neexistence jedné pravdy, nebo spíše postpravdy. Komnatě ozvěn, čeho? Sociální sítí! Nemám síť! Chytil jsem se do sociální sítě! Ani na potřetí! Hra o dnešním Ferdinandu Vaňkovi už diváky oslovuje úspěšně několik let. Vznikalo to trochu jako na pozadí takové situace, kdy se hodně řešilo jako rozdělení společnosti
na elity a masy a jiný rozdělení, tak to všechno se tam vlastně tak nějak jakoby zračí. A už hrám 3 roky a taková třeba zajímavostka je, že hrozně zajímavé, jak se člověk mění, tak po 3 letech třeba už bych asi spoustu věcí řekl jako jinak, nebo bych vlastně možná i tvrdil úplně jinou věc a zároveň stále jakoby hrajem tak jak řekš nějak tenhle ten tvar, takže třeba zajímavý, jak se víc a víc posouvá do ironie. Aňko, jako, a znal jste Bureše? Jo, jsem vám byla, ale zábava, co? A já bych jako Ferdinand Vaněk dnes dodal, co byla, teprve bude.